Co se mi děláte prdel, ne? Bude ještě více, ne? Zařvěte! Ještě raz! No, vidíš, že je to desinku. Ne, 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 desinku, tvůj čas přijde, jo? Počkej. Počkej zase, jo? Ty už jsi byl, jo? Ostrava, to je fajné město pro všechny. Fajné město pro všechny. To je Sparta, ty jsi šulej, ty.